Takhle usnul Šolcík na GFC. Mu nakapadly ruce. Rozhodčí koukal. My to viděli ze zhora, jak jsme viděli dobře. No, že to nikomu neodklepe, no. Se lehko řekne. A už nás je lepší nosit. Já si učil si, no. Když jsem se nepořídil, tak to je hezky. Majářský atrián byl. Dvě minuty. Ruku do strany. Ruku do strany. Na něj se naval, úplně. Mu dostáneš nohy. Taky bejk, ty vole, se prašilo. Nezná bolest. To je mě asi nějak zápěstičko, kurva. O tu froch. Dobrý.